Čau, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího vlogu, který bude trošku speciální. U normálního, nespeciálního vlogu. Poslední dobou jsem používal často slovo speciální vlog, ale byla to pravda, vždycky mě čekalo něco speciálního. Dneska jediné, co mám za úkol, tak je jet do Zetka, protože jsou prázdniny a protože chci zkontrolovat videa, jak Štefan se stříhal a jak mu to jde. Ale ještě se vám chci s něčím pochlubit. Jak jsem říkal ve vlogu o chytré domácnosti, tak tady na té stěně jsem chtěl mít připevněný konzole. Xbox, PlayStation, Nintendo a je to hotový. A co na to říkáte, lidi? Co na to říkáte? Podle mě ta stěna vypadá teď úplně skvěle. Ještě musím přidat tady ten skate, který jsem dostal od Maxe. Z tohohle mám fakt velkou radost. Jsem nadšený, jak se to povedlo nakonec udělat a vlastně ve finále jsem jenom koupil tady v Hornbachu 6 elek a nějaký stahovačky a těma jsem to připevnil. Drží to jako přibitý a myslím si, že to vypadá dobře. Taková přiznaná herní stěna. Jo, líbí se mi to. Naschvál můžete napsat do komentářů, co vám to říkáte a jestli se vám to taky líbí. Nazdar, tyjo. Pořád se mi to auto líbí, lidi. Tohle byla jedna z věcí, na který jsem se fakt těšil. A společně s tím ještě Zetko. A protože jsou prázdniny, tak navíc je skvělá doprava po Praze, takže nebudeme stát nikde v koloně a pojede to jak po másle. Parkováním 15 minut. Prázdniny. Co je tady? Ahoj Jirko, Nazdar, čau. Co je? No tak ty, kámo, ty se tady vládeš dumutama. Čau. Co ty stříháš? No nestříhám, čekám na tebe. Ahoj. Skákej veselý, úplně. Veselý jsem. Úplně zvlášť to. No, to je cappuccino pěkný. Děkuju. Tady Denisa u nás dělá nejlepší cappuccino. Já to teda úplně nechápu, jo? Ale pořád mi chodí plno zpráv. Jirko, chci se s tebou potkat. Kam za tebou můžu přijet? A nebo můžeš přijet i za náma? Tak prosím vás, od toho jsme dělali tady tenhle prostor. Zetko, je to v Kotvě, v Praze, náměstí Republiky. Najdete to na stránkách zetkovkotvě.cz. Se můžete přijít, kdy chcete, zadarmo, podívat se, zahrát si na Xboxech, tady dát si něco dobrýho na pití nebo na jídlo a prostě počilovat, no. Po prázdninách tady budu a o víkendu jsem tady vždycky. Nazdar! Nazdar, Jiřine! Nazdar, co ty tady? Slováci přijeli! Ujo Exot a Ujo Siros. Já jsem si říkal, tyjo, půjdu se pojít, co dělá Martina, třeba se nebude stýdět před kamerou. Ne, ona už jede, ne, nemá těch už videí. Zvykla. Už jede z těch videí. Teda ty jedeš, Marko, ty jedeš. Tady rozumíš, já jako musím všechno prodat. Carfiol. Nazdar. Nazdar, co jsi tady? Pusta práce. Co se mračíš tady? Já jsem mračil. Práce tady koukal na videa. No podíváme se. Podíváme se. Koukám na YouTube. Podívej, na YouTube koukám. Já jako YouTuber ocením, tak to má být. Tak to má být. Víte, správně. A co děláš ty, Štefane? Díváš se na nějaký videa? Ne, já samozřejmě chystám video na vydání. Ty chystáš, aby se... Ano, aby se mohl Zdeněk pak podívat. Super. A co Jirko, co ty tady? Já se zajímám o to, co nového v herním světě. Jirko, ty mě nepřestáváš bavit, fakt. Super. Úplně super rychlá zpráva taky, že 3DS možná může mít nástupce, naznačil
ten novej šéf Nintendo, Komarín Letik, Machine Benova, prostě šílenost. Pojďme, hele, já říkám GTA 6, pokud jste to zaznamenali, objevili jste tam nějaký náznaky, nápisy, teďka v aktuálním GTA 5 online, GTA 6. Nakonec teda výváři z Rockstaru řekli, že to tam bylo dosazeno nějakými mody, tak teď už ticho, mějte se hezky, ahoj. Hotovo. Hotovo, no. Takhle tady chodí, no, kamaráde. To jsou ty nejlepší záběry, vždycky, že dotočí, tohle jsou ty nejlepší záběry, že? Tak jo, mějte se hezky a čau. Jo, máme to hotový, ty vole, konečně, to tady jdeme na oběd. Co tam točíte, kluci? Mě ve studiu tady. Tak my tam točíme spoustu věcí o hrách, takže tam povídáme o hrách. De facto my se sedneme a povídáme si o hrách. Dream job. To je super práce. Ne, no tak všechno možný. Recenze, preview, novinky, rozhovory, pohovory, takové věci tam děláme. Furt dokola, každý den je to super. Jo, prostě jsme se rozhodli nafouknout ten obsah toho Vortexu jako kanálu a najednou už to není o vidcastu, který vychází jednou týdně, ale řekli jsme si, že by bylo vlastně fajn vyzkoušet, jak by ten kanál fungoval a co všechno by bylo možné, kdyby ten obsah přibýval na denní bázi a vlastně jsme byli jako i videomagazín. Já si pamatuju, když kluci přišli, jo, tak Zdeněk přišel a říká, hele Jirko, chceme se jednou za týden potkat a kecat o hrách tady ve třech, občas je pozveme nějaký hosta, co kdybychom to dělali ve čtvrtek tady v Zetku po večerech a já, jo, v pohodě, můžete, jasně, v klidu. No a dneska jsou tam nakvartírovaný celý den vlastně a rozhodl se to tak, že točí každý den, kolik vychází videí? Dvě? Minimálně dvě, spíš tři, no. Dvě, tři videa denně o hrách, super. Chcete odkaz do popisku? A pomůže vám to? Myslíš, že vám to pomůže? Já myslím, že to pomůže, ale hlavně jako ty lidi, kteří tam, když tam kliknou nějaký odběr, tak aby to prostě bylo jako aby je to zajímalo. S takovým jako reálným očekáváním, že jako asi tam najdete nějaký jako sranda videa ve smyslu toho, že by tam někdo prostě dělal vylomeniny, ale když to budete sledovat, tak se dozvíte, co se prostě ve světě her děje, no. Je to fakt zpravodajství, no. Videem atraktivní formou, ale jinak tradiční ve smyslu toho, že můžete očekávat prostě ten výběr toho nejlepšího, co se v herním světě děje. No. Jestli vás zajímají hry a herní novinky, tak Vortex Czech, respektive já vám dám odkaz do popisku, ať to nemusíte hledat, můžete sledovat ať už na Instagramu nebo na Facebooku, ale hlavně na YouTube, kam kluci dělají videa. Já už vůbec jako nečtu, nesledu vlastně jiný herní magazíny, ani weby, ani zahraniční, vlastně mě to nezajímá, protože já večer přijdu domů, vlastně pustím si Vortex a i třeba jenom podle náhledňáku, když nemám čas si to pustit, tak si projedu podle náhledňáku a pak si vyzobu to, co mě zajímá, Kingdom Come, tady Fortnite, nějaký novinky a to. Děkuju vám, díky. Děkuju. Ano, poprosím vás, děkuju. Tak co, Zdeňku, vypadá to podle tvých představ? Mohu takhle si vzít tvůj talíř, no? Ne. Když zatřesete jako talířem s risotem, tak by se měl normálně jako rozplnout. Ale rozhodně jako je to, je to víc risoto. A ty přemýšlíš, Jirko? Jirka. Hele, já prostě přemýšlím nad tím, jestli se nám to všechno povede, protože to je takový jako Zdeňkovi je 30 bylo teďka, mě už je nějakou dobu přes 30. Kolik vlastně máte teďka operatelů? 30. 30? 12 000. 12 198. No to s tím vlastně souvisí, že jo? A to není prostě už tak jako, ne easy, ale jako takový krok, když máš prostě rodinu, není tak jako jednoduchý udělat si říct, hele, prostě opustíme ty zaměstnání a zkusíme něco udělat úplně od začátku, rozjet, jako prostě. A taky jsme do toho s tímhle, že jo, na začátku nešli, to je, že jo, důležitý říct, že my jsme prostě jako si neřekli, hele, z ničeho nic, hele, pojďme podnika, pojďme prostě, zkusíme udělat nový tady nějaký magazín, nebo nějaký nový video, nebo něco takového. My jsme prostě opravdu byli jenom prostě tři kamarádi, co se schází, jak si říkal ty, a jednou týdně společně něco natačí. Pustíme si tohle video za rok a uvidíme, kolik budete mít odběratelů. Za rok touhle dobou? Kdybychom měli za rok touhle dobou 30 a já se vždycky držím svý odhady nízko, tak vlastně bych nebyl zklamaný. Tak to řeknu. Já doufám, že tohle video bude mít více jak 50 000 zhlédnutí. Tak uvidíme, kolik přijde lidí tady z tohohle videa. No, můžete se mrknout, odkaz budete mít v popisku. Jestli vás zajímají hry, tak na Vortexu to najdete. Dobrý, tak jo. Tak to bylo pěkný povídání, jsem jej nečekal. Tak jo, děkujeme. Jste takhle odhalili. To krásné. Jste takhle odhalili tady při obědě zákulisí a to, co plánujete. No nic, hoši, jdeme zpátky makat. Jdeme vítánou na pěšky, hoši. Já bych lidně, no. No, jsme doma, hoši. Makat. Máš dočasný domov. Kdy se najdete nový kancli, sakra? No, nevím, co musíme najít. Mě se pořád někdo ptá. Jirko, a kdo to tam je v tom studiu? Proč tam někdo
proč tam někdo nevypadá jako ty a nemá tvojí kšiltovku na tvář? To vždycky nevím, je vždycky, když tam někdo přijde a řekne, no, zastane ten druhý. Nazdar! Co jste mi přinesli? Ty jste něco na jídlo přinést? Mohli jste se na mě vzpomenout. Štefy, máš čas mi pomoct? Chceš uklízet teda? Chtěl bych uklízet tady. Tak jde, no. Tady jsou tvoje krabice. Co je tady? Tvoje čepice. Čepice jsou nový tady. Ano. No? Dobře to děláš, Štefane, jak jsi to naučil. Popisku videa. Ano, jo. Merch, popisku videa, kupujte merch. Nový kšeltovky. Jo, na e-shopu nový kšeltovky. Nebo tak se dělá, ne? Ahoj, jako zdravíme tě ze světa her Hasbro. Doufám, že jsi spravil už americkou dovolenou. Posíláme ti jako dárek tenhle balíček. Tohle není reklama, ale dostal jsem to jako dárek. Mario Monopoly. Star Wars Monopoly. Cluedo. Tady se jmenuje Cluedo, jo, v Česku. Cluedo jsme hráli. Super. Tak dík, Štefy. Díky za dárek. To se mi líbí. Líbí se mi, když nějaký firmy, neříkám, že jako když mi pošlou hnedka dárky, samozřejmě dost často se vytýká youtuberům, že je, vy máte všechno zadarmo, ale není to těch dárcích, ale ten dopis, že si všimli na Instagramu, že mě sleduje někdo z Hasbro a že mi napsali dopis, že viděli právě na Insta Stories, že jsme ukazovali nějaké hry. To je super, díky moc. No nic, Štefy, a už se nebude flaka jde mnou kvizet. Ale Štefy, tak jak hodně kabelů tady bylo zbytečných. Nebudu lhát. Krása, tohle je hrozný. Štefan je plně v klidu. To je pekelně soustředěn. Dobrej. Jenom už dělat takhle. No. Hotovo, konečně máme uklizeno. No. Ještě víc místa pro Zdeňka tady. Aha, třetí monitory potřeba tady. Tohle jste na odvoz. To je dobrý, to je. On tady fakt hodně. Pojďte se s tím pohli, Štefy, když takhle natočím. Pěkný. Tady by člověk mohl klízet pořád, tyjo. Tak se vidíte, kluci. Jste tady dneska díl než já. Dej zdarec. Jsi těžký, víš? No nevím, čau. Hodím tě za to domů. No jde tě, já to dělám kvůli tomu, ne? Kvůli tomu, že bych chtěl pomoct. To je těžký. Pro mě není nic těžký. Tak jo, tak už jsem v taxíku. To je nějaký nepříjemný týpek, ale bude to kousek jenom, takže se na to zvládnu. Jsi blbec. Ale jo, ty jo. Musím říct, že jsem spokojený, kámo. S čím? No, když takhle odjíždím jako z Zetka. Jo, že všechno jakoby, že to šlape. Něco doděláme, všechno funguje, video vydáme. A to, že jsem před 9 rokama ještě dělal v Mekáči, tak... Na kluka, já taky. Na kluka z Mekáče dobrý, ne? Taky jsi dělal Mekáči? Jo. Tak tak jo, jsem doma, akorát se mi vybil foťák, dojel jsem, dal jsem si ho nabíjet a teďka akorát mi napsal gamer, že teda může jít natáčet, ale že na jurský svět se úplně necítí, takže jdeme točit nějaký minihry k němu a já se zeptám, jestli vás můžu pozdravit, vydržte. Čau, točím vlog. Tak zdravím, jako stále točíš? Jo, teďka, čau. Čau. Dobrý, já jsem jenom chtěl, abys pozdravil takhle, protože jsem mluvil jo, o tom, ahoj. Že... Já jsem právě mluvil o tom, že nevím, jestli budeme točit dneska Jurský svět nebo ne. A jdeme točit teda nějakou minihru k tobě, jo? Mhm. Okej, okay, tak jdem na to. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího Let's Playe z miniher. Dneska si zahrajeme čtyřkový UHC rany a jsem tady společně s Kelem, Jirkou a Javem, ale máme tady Niky. Ahoj. Čau. Ahoj. Hej kámo, já nejsem žádná bačkora, jak to o mě mluvíš? Na tenhle forex jsem se připravoval fakt dlouho. Pamatujte si tohle jméno, protože tohle muž posílá Anglii do čtvrtfinále. No, přišlo mi, že si... Yes! Dobře, Anglie. Takže jdeme na to, jo?
takže... Playground, Battleground, stavení. Zas, já jsem fakt debil, vole. Já nevím proč si myslím, že tam je místo. Já už musím jít, Eriku. Ne, fakt už ne. Ne, já nepřehoj. Jednu, pojď jako, jestli to jsme postavili. Ne, je krásná stavba, hele, ukážu to do vlogu, krásná stavba. Pozdrav, ahoj Eriku, ahoj. Ahojky. Nazdar. Čaue, dary. No ale musím taky jít. Nemůžu tady pořád hrát celý večer. Měj se, čau. Tak jo, s Gamerem jsme natočili video ke Gamerovi. Teďka jsem si ještě s Erikem tady chvíli zahrál Fortnite. Musím říct, aby ty build battle potom byly lepší a lepší. Musím říct, že Fortnite je super. Mega mě baví teďka, jak tam přidávají ty novinky, jak tam přidávají ty další věci. Doufám, že se vám tenhle vlog líbil, i přesto, že nebyl speciální. Pokud jo, nezapomeňte hodit like, odběr, moc si toho vážím, každého odběru. Každýho lajku, který dáte, díky moc. Odkaz na merch, odkaz na Vortex, odkaz na Zetko, prostě na všechny důležité věci, co tady dneska byly zmíněny, máte dole v popisku videa, že se tam mrkněte a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se hezky. Čau!